píšou ty úředníci, není až tak srozumitelné, tak já to řeknu podle sebe. Chodím do obchodního centra Chodov, to znamená, všechny obchody jsou zavřené, otevřené jsou jenom potraviny, lékárna a drogerie. Když vemu Hypernovu v Čestlicích, otevřena zostává Hypernova, všechno, co je mimo Hypernovu, je zavřeno. Když vemu fast foody, McDonald's, KFC a další, tak mají svůj provoz a všechno vlastně dělají videovým okénkem. Co se týká hotelu, tak samozřejmě tam říkáme, že by neměli lidi sedět v restauracích, ty jsme de facto zavřeli, ale může být room service, nebo zkrátka si to jídlo vezmou sebou. Co se týká, prosím vás, bank, pobočky bank se nemění. Kategorie tak, aby jsme byli tolerantní, solidární a my máme skvělé zdravotnictví, skvělé doktory. My jsme udělali v této chvíli maximum, co jsme si mysleli, že je potřeba udělat, ale samozřejmě uvidíme podle situace a znovu se sejdeme a můžeme samozřejmě ještě přijat další opatření. Určitě nebudeme dělat opatření, jak dělá Rakousko, že uzavřeme nějaké oblasti. Já jsem opakovaně řekl, že pokud bychom vyhodnotili situaci tímhle způsobem, tak bychom samozřejmě zavedli karanténu na celou Českou republiku. Důležité je, aby zkrátka ekonomika vyráběla, aby lidi chodili do práce a potom nejlépe domů. Znovu opakuji, a včera jsem navštívil všechny velké distribuční centra potravin, že potravin je dost, prosím vás, nenakupujte potravin víc, než potřebujete. My jasně říkáme, my potřebujeme, aby lidi chodili do práce. Takže samozřejmě přes víkend, když budou radši doma, tak to bude fajn, ale musí chodit do práce, samozřejmě plno lidí, kteří jsou zaměstnaní i přes víkend, takže v žádném případě jsme neuvažovali, neuvažujeme, ani podle mého názoru to nemůže nastat. Samozřejmě můžeme v nějaké situaci, řekněme, trošku to regulovat, ale určitě nikdy nerozhodneme, aby jsme zastavili hromadnou dopravu, městskou dopravu. Dobrý večer. Ta stávající přísnější opatření platí nějakých 14 hodin. Už se dají nějak vyhodnotit? Už jsou nějaké poznatky, jestli fungují? Tak určitě my to vyhodnocujeme. Já jsem zvolal zase na zítra vládu v 16 hodin a taky dostáváme zpětnou vazbu od občanů a uvažujeme o tom, že bychom některé ty obchody vlastně vyšly vstříc občanům, například stavebniny nebo autoservisy nebo pro zahradkáře, aby měli nějakou činnost. Bude to předmětem diskusi naší vlády zítra. Ode dneška platí další přísná opatření, ale zaznělo z vašich úst, že mohou být ještě přísnější. Co dalšího je tedy na řadě a kdyby k ním vláda přistoupila? Tak my to samozřejmě vyhodnocujeme každý večer, kolik máme nově nakažených, jaká je situace. Samozřejmě ty případy, kde se nakazí lékař v Olomouci nebo ta sestřička, jsou samozřejmě nepříjemné, ale nějaké další opatření uvidíme. My samozřejmě můžeme ve finále vyhlásit stav karantény pro celou Českou republiku, určitě to nebudeme dělat nějak pro Prahu nebo podobně a můžeme zamezit jakýkoliv styk vlastně mezi občany, ale důležité, aby lidi chodili do práce, důležité, aby seniori zůstávali doma, aby jim rodiny pomohly se zásobováním, nebo když chtějí chodit do obchodu, aby tam chodili, když tam nejsou lidi, kteří jsou zaměstnání, nebo některé řetězce mají seniorské balíky, že by jim to dodali přímo domů. Seniori jsou nejvíc ohroženi, tak pěkně prosím, zůstávajte doma, je to velice důležité. Pane premiére, děkuji pro tuto chvíli, prosím, zůstaňte s námi, ještě se na vás obrátíme. Díky. Restaurace a bar. Vracíme se za premiérem Andrejem Babišem. Pane premiére, ministr Vojtěch dnes prohlásil, že zdravotnickým zařízením chybí až 1 000 000 respirátorů, což vyvolalo vlnu kritiky. Proč respirátory nejsou? Pokud je to něčí chyba, tak čí? Tohle jste si vyhodnotili. Ale to chybí všem zdravotnickým zařízením na celém světě. Celý svět nakupuje
tyhle pomůcky a samozřejmě největší producent je Čína. Čína ten koronavir zvládla, teďka začíná produkovat a prodávat a my jsme měli zabezpečený 5 milion roušek na pondělí, ale bohužel ta česká firma, která to měla dodat a zaplatila tomu čínskému dodavateli, tak ji podved a když přišli do skladu, tak tam nic nebylo. 180 tisíc respirátorů zase zakázal jeden stát v rámci Evropské unie, aby byly vyvezeny k nám. Ale nicméně my jsme dneska celý den o tom jednali, domluvili jsme se i s panem ministrem vnitra Hamáčkem, který si vzal na starost Čínu, ale je teď na stole konkrétní dodávky asi 1,8 milionu kusů respirátorů příští týden v kombinaci naše firmy a zahraniční dodavatele. Ale ten zájem je obrovský z celého světa, protože to je situace, která tady nikdy nebyla. Ten termín, polovina příštího týdne, jak řekl minister zdravotnictví a teď i vy, platí? A kdy jsou přislíbené další dodávky? Já už moc nechci slibovat, já dávám informace od ministerstva zdravotnictví. Důležité je a priorita jsou záchranky a těch 14 nemocnic, to jsou krajské a fakultní, které mají infekční kliniky, infekční oddělení a tam vlastně my chceme mít maximální zásoby, aby jsme řešili ten koronavir. My v pondělí budeme sedět se všemi nemocnicemi, 10 těch klíčových nemocnic, budeme skutečně řešit možná odložení normálního provozu v nemocnicích na později, aby jsme mohli vytvořit podmínky pro řešení koronaviru. Takže my to řešíme dynamicky, já poprosím o trpělivost, protože samozřejmě není to jednoduché, ale děláme maximum pro to, aby jsme zkrátka to zabezpečili a já věřím tomu, že minister zdravotnictví to zvládne a všichni další členové vlády s tím pomáhají. Nemocnice, záchranáři a další složky integrovaného záchranného systému mluví o nedostatku dalších ochranných pomůcek, jako jsou rukavice nebo dezinfekční roztoky. Tento problém už je v řešení, tam se to taky bude řešit v řádu dnů. Určitě. Dnes ministr průmyslu, obchodu a dopravy, pan Havlíček, měl několik call center a bylo tam speciální call center na dezinfekci, kde v podstatě řešíme ty požadavky na dezinfekci, call centrum ČMZRB, pomoc podnikatelům a dva call centra v podstatě na konzultace. Takže bylo 80 lidí, kteří vlastně byli na telefonech de facto celý den a odpovídali na dotazy podnikatelů, živnostníků a našich občanů. Pane premiére, děkuji, ještě jednou se na vás obrátíme. Díky. Děkuji. Pane premiére, platí přísnější opatření pro navrátilce z rizikových zemí. Štáby televize Nova se včera ale opakovaně přesvědčili, že je na hranicích nikdo neevidoval. A mluvím o včerejšku. To, že se tedy lidé přihlásí praktickým lékařům a dodrží karanténu, je tak jen na základě důvěry? Ano, a my našim lidem věříme, protože já znovu apeluji na jejich solidaritu. Prosím vás, ten koronavir skutečně je nebezpečný vir. Některé státy, jako Švýcarsko a Švédsko, vůbec nedělají odběry pro lidi mladší než 65 let, ale my se snažíme vlastně odebírat vzorky pro všechny, protože ten koronavir je nebezpečný pro mladé lidi, hlavně napadá srdce, takže skutečně buďme solidární, nedělejme, že jsme nezodpovědní, respektujte tu karanténu, to je v zájmu náš všech, vašich rodin, vašich dětí, prarodičů, zkrátka celé společnosti. Já tomu rozumím, pane premiére, ale jde mi o tu diferenci. Včera se neevidovalo, dneska už se eviduje. Proč to takhle bylo? Ale tam bylo evidence, my nechceme, aby sem chodili cizinci. A naši lidi samozřejmě vítáme, že se vrátí domů, mají povinnost jít do karantény z těch 15 zemí, takže v podstatě ta kontrola může být a bude ze strany hygieny nebo eventuálně policie, ale není přece vlastně cíl, aby jsme tyto lidi šikanovali a vybírali pokuty. Znovu pěkně prosím, skutečně je to vážná záležitost. Máme už 129 případů nákazy, stoupá to a my musíme udělat všechno pro to, aby ten vír se nešířil. Je to zájem nás všech, takže buďme odpovědní, pěkně prosím. A hlavně seniory, prosím vás, nechoďte na veřejnost. Když chcete nakupovat, tak nech vám nakoupí rodina nebo sousedi. Některé řetězce připravili seniorské balíky, nebo choďte nakupovat, když lidi jsou
místo zaměstnání. A my samozřejmě vyhodnotíme tu situaci a pokud zjistíme, že ten vir se šíří ještě víc, tak uděláme ještě tvrdší opatření, možná i karanténu pro celou Českou republiku a omezení de facto jakýchkoliv styků na veřejnosti a chceme samozřejmě, aby lidi chodili do práce a potom je nejlépe, aby se vrátili domů. Pane premiére, děkujeme. Hezký večer. Díky. Hezký večer. Hranice s Německem a Rakouskem.